I'm a sabotage room. Did you hear me soup on the shower? Ima nashi avlike lavkada so amenca ogajeke. So sam amen. Ten projekt se prostě udělal, protože už jsme jako ze zoufalství. To už jako prostě, už jsme nevěděli, co, jak, kudy, kam. Lači živec a kanabis ty si kaváha, so amen do tamte, tere amen do kamas kere te kere. No, ako táto výstava vznikla inak po dvoch rokoch spolupráce s romskými inštitúciami a s tým, že som sa skamarátila so strašne veľa ako Rómami v podstate. A vznikla u mňa v kuchyni pri jednej vášnivej debate, kde všetci títo moji kamaráti ako boli pozvaní na obed vlastne. Základným akože videom je video, ktoré nám vysvetľuje, jak sa dá urobiť bomba z českého knedlíku. Brali sme to na jednej strane ako strašne ironicky a na druhej strane sme vedeli, že takýmto prehnaným nejakým štýlom je jediná možnosť upozorniť na diskrimináciu Rómov ako v Českej republike. No, jednou dnes jsme přišli k Tamaře na oběd a ten den jsme zrovna já, Věra i Michal, tedy my všichni tři aktéři, kteří vystupujeme v té videoinstalaci, jsme prožívali prostě den takový hrozně jakoby divný. Všude jsme byli jakoby diskriminovaní, nebo všichni nám ten den ukazovali, jako dávali najevo, že jsme Romové. A jakoby špatně, jako ve špatným, ale slova smyslu. Tak jsme jako u toho jídla právě jako debatovali a přišli jsme jako na tu myšlenku, že prostě klidně bychom po tom dnu mohli být i teroristi, protože jako jo, opravdu ten den jsem na to měl i náladu. Byli jsme tady vlastně teda do večera, protože jsme to plánovali a večer, když jsme šli tady na Strossmayera a chtěli jsme taxikem domů, protože ačkoliv taky nemáme peníze, jsme studenti, tak ale večer musíme myslet na to, že třeba nemůžeme tramvají, nebo můžem, ale jako spíš ne, protože tady je ještě jako Sparta a podobně, takže radši taxika. Kvůli tomu, že by vás mohl někdo zbít? Ale kvůli tomu, že by nás někdo mohl napadnout, nebo že bychom se prostě mohli dostat do trapné situace. A tak jsme chtěli taxika, já, Věra i Michal jsme dopředu věděli, že na taxika se jakoby nechytáme, Tamara to nevěděla, šla v taxíku, že teda pro nás tři by chtěla taxík, bylo jich tam pět, všichni odmítli. Tak. Ale oni už odmítli jako normálně s tím, že povedali, že jako, že oni cigánov neberou. No, no, tak. Normálně takto. Tak. A já jsem zůstala úplně paralyzovaná, lebo já jsem to zažila prvýkrát v životě, že? No, ale to byla taky ta tečka, kdy jako jsme řekli, že opravdu to uděláme. Že jako opravdu ten projekt musí jako ven. Teva jako murdarela, leru konec, ta chudela buter beš, sarva šorom. Furmange penava zvoj amare uriady kadenando mukena. Takže my jsme prostě zvolili tenhle ten způsob, protože lidi, a to třeba zazní i v tom jednom textu, toho jednoho sebevraženého atentátníka, a mám dojem, že jsem to zrovna jako já, že pokud jako tyhle ty lidi nepoznají strach na vlastní kůži, jako o sebe, o svoje rodiny a vůbec jako o svoje přátele, o svoje děti, tak neuvěří, nikdy neuvěří. Samozřejmě tohle je fikce. Ty příběhy, které si tam čtou, fikci nejsou, bohužel. Ta problematika vůbec teroru jako je těž svým způsobem velmi stresně podávána médiami. Zase, že v Palestíně existuje teror nie kvůli náboženský a jako moslimský náboženský, ale existuje teror kvůli diskriminaci. Že normálně jednoduchý člověk, který se cítí diskriminovaný a má proč se cítit diskriminovaný, tiež to zažíva každý deň a ja som tu podobnosť práve, jak som nadobudla rómskych kamarátov, tak som naozaj každodenne, keď s nimi niekam idem, či to je ten taxík, reštaurácia a tak ďalej, tramvaj, tak som cítila, že to prežívajú úplne rovnako, ako to prežívajú tí Palestínčania. A oni naozaj, je veľmi veľa prípadov v Izraeli, že proste ich to prestane baviť, nie sú žiadnou súčasťou teroristickej skupiny a proste sa vybuchnú sami. A práve preto tam je to video, akože že inštruktážna bomba, že tá vznikla v 90. rokoch v Izraeli a od tej doby ako v podstate je to inštruktáž k bombe, ktorá sa dá vyrobiť naozaj v každej kuchyni, a keď tu sedíme v kuchyni. A odtedy sa začali naozaj
naozaj ako tie bomby domáce vyrábať a ľudia sa takto začali vybuchovať v podstate v Izraeli. Kokamel kajleste rozčindiajo myšte a veľa tve dujbulníka. Aske. Já jsem do toho šel s tím, že by to jako lidi mělo zamrazit, protože nás to taky mrazí, že jo? Nás mrazí to, když jsem prostě dělal tu anketu zrovna jakoby do tohohle projektu a lidi mi řekli do očí, že prostě diskriminace není a nebo je malá. Mě zamrazilo, protože já jsem podle jejich představ, oni mě chtějí mít takový, jako, jaký jsem teda, to znamená, chtějí, aby jsem studoval, chtějí, aby jsem pracoval, aby jsem žil řádným životem, nekradu a podobně. A stejně jakoby mi pořád nadávají, že jo, do cikánů, do černých hub a podobně. No a tohle to je, a to je extrém. Ciknovar bastaršu na vás sarmangera kinenas kalmuj temeres kalimíč utíš andromelale roma tvečorachani. S tím terorismem samozřejmě, že ne. Nechci, aby jako tady někdo někoho zabíjel. Ale třeba aby se Romové prostě vzali, šli do ulic, jako to třeba bylo, a nemusíme až do těch 90. let někam dámhle, ale stačí se podívat teďka pár let dozadu do Francie, kdy prostě tmaví se sebrali a začali prostě dělat bordel, a přitom nikoho nezabili. To, protože nikoho nezabijete, nikomu neublížíte, jenom ukážete, že prostě jste tady a chcete, aby se konečně něco dělo. S tím třeba to bych jako i bral, ale teď mi jako vypadla tam, jo, vy jste řekli, že se nemusíte trvat, ne, jako nebojte se, ale zamyslete se. Ať se Češi nebojí, ale ať se zamyslí, sami nad sebou. Napadlo na podlabarem, díky návě na proletán, kaj s kamente murdarem. Romale, ufinav, hojďanen, soske pes kamente murdarem. Romale, upre, ačen devlehal.